Neviem teda, jak sa to hraje. No, uvidíme. Bio. Tak, dva hráči. Stisknite tlačítkom. Tak, myša klávesnice. Ty skús nieco. Skús tam nieco stisknúť. Ujít do jedničky. Jedničky. To je jednička. Malý moment, tak. Jo. Čušačky. Pro kýchání zmáčkněte mezerník. A ty x-ko. Nozdor. To je ano. Nozdor, kamaráda. Nozdor, nozdor. Jdem škodí. Tak. Uša, uša. Pro pohyb mám myš a ty máš... Jo, a shiftem já běhám a ty Ačky běháš. Já jsem samec, ty seš. Spíš bych řekl opačně, no ale nevím. Tak, citrle. Citrle. Se vohneš a ty to máš pravým nahoře. Vohlej samé jako pič. Aaaa. To je moje bota. Hej. Hej, dej to sem. Dej to sem, já to chci vzít. Hej, zveneček. Já nemůžu botu, já můžu. mám botu, nedám ti botu. nedám ti botu. Já tu dal. Bčky mi jinak bereš, jo? Mám plechovku, ty nemáš plechovku, já mám plechovku. Hej, jsi mě za plechovku. Tak já si vezmu tady tu, tady ten míček. No, no, no. Já mám míček. Já to uptal. Ty nenajdeš. Ačkej, jde tam sem. Au. Hej, tak. Já ji nejímám, já ji mám, hihi. Huh? Co to nemáš? Já to otevřu, nebyl já. Tak otevři. Potřebuji mi ten kýč. Bčkem. Aktivuješ. Bčkem bereš. Tak to vyndej. Musíš se skrčit. A zatáhnout. No. A vidíš, šikovná husa. Tak, otevři. A. Ty gože. Vějí pep. Tak jdeme dál. Na, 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 na. Já si plavu. A. Tak koukáš. Proč bačinu? A kam s ní? Dej jí sem. Já ti ji ukradnu. A je je. Mám svačinku. Já mám jabíčko. Tak, seznam úkolů. Dostaňte se do zahrady. Ať se vás se hlídač namočí. Tak jo. Jo, tam go go go. Tak jdem do zahrady. Kde je ta zahrádka? A... Máš se namočit hlídač. My máme něco. Ty kachny jsou úplně, to jsou jak, já to jedinčík. Všechno udělá, fakt blbě. Komčové, komčové, komčové. Ojejte, utečím, utečím. Jsi mi můj pustil vodu, hihi. Tak. Ne, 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 ne. Kam, já jem ukat. Ale, až po mně půjde, jo, tak ty to pustíš, ale... Já tu. Ka, šakra to. Ah, sakra, sakra. Ne, mě odkopala. Šepel to. Já chci. Jo. On. Jo, ty.
Ej, sakra, będę nikogo. Au. Macha, nie na tebe. Chodź, chodź, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną. Jesteś tam od jednej. Aż to. Tam ty tej, musisz teraz wyptał. Nie dam ci to, nie dam ci to, nie dam ci to. Kamu, ja tu je ostał shit. Pod, pod, ichłe. Nie, nie zabieraj, bo się tam nie dostanę. Ojej, no. Tak, co mamy dál? Přinuňte hlídeče, aby si vzal slamák. Háček. Zahnat do jezera. Udělejte si piknik. Na piknikovou deku dejte sendvič, jablko, dýni, mrkev, džem, termosku, rádio, košík. Jdem na to, hoši. Co? Jo, jdem. Jdem na to. Tak tady máme jablko. Já ještě mu švačinku. No, ty vem. Švačinka na, tak, na... A kde to je? A, tady je. Tak, máme tohle. Jo. Tak. Já chci tu švačinku dát. Čekaj, nevím, koukám, co ještě. Tak. Tak. Máme. Máme. Sandwich. Ještě se nezapočítal, ještě musíme tu druhou polovinu asi. Ještě druhou. Našeme je. Tak. Už to nesou. Dumo, červený šameče, ta. Dýni, mrkev. Mrkev. To je koutek. Tak, jak na to kouká. Nebija, jobija. Ichle. Ah, sakra, on mě nakop. Dej to sem. Za mě zdej ho. Tady šem, kačku. Já to chci dát na piknik, nebo ukradní druhou. Dej to sem. Pojď, pojď mnou. Sakra. Tak se, trvá ti to, pak nemůžu se jíbat dolů. Taky, seber jednu a zdrhej. Tak se, Kubo, se. Já mačkám. Musíš se skrčit. Udělám. Vášinka to máš. A pojď ze mnou, on už zapomněl na mě, pojď. Tak se. Sakra, on se mě šedal. Pojď ze mnou. Ty mě brzdíš, chápeš to? Já tě potřebuji níž. Pojď. Tak, hurá. Tím pádem seš namotinej. Zahnem do zra. Kdy to můžu zahnout? Musí až se popík. Kamu, štej, štej. Jak chudáče čak. Jo, ta je. Jo, on musí jít a pomoji. Že jo? Jo, jo. Tak. Tak co? Ne. Ještě něco ne. Ještě jenu. Pojď. Proč jsi vždycky tak daleko ode mě? Kamera pak mě brzdí. Nenápadně. Ale... tady. Vím, že byl nějaký chyták. Nějaký špatný překlad. Teď nevím, jestli to byly. Rábě, který jsme museli hodit. Ty. Běž. Proč ty neběháš? Jo, dobrý. Je to splněno. Víš, že byl nějaký špatný překlad. Dobrý, máme to. Dělejte si piknik, džem. Džem termosku. Musíme najít džem, termosku a radio košík. Já tu jo košík. No, tak vem ten košík. Vem ho a dej ho
na ten piknik. Tak šup. Tak, a jdem. Táhni, tak. Máme to tam, tak. Tak, další. Jdem termosku. Ty nemůžeš chodit? A kde je jam a termuska? Všem bude tady ten. No, to je tady to. Ne, mám termusku. Utíkej, utíkej. Ne, ne. Tak, vem to rádio a utíkej. Mě na kut. Pať, mám klíče. Tak. Tak, uteď. On bude teď hledat chvilku klíče. Tak. Tady fakt to by. Utíkej, utíkej. Utíkej. Jo, jo. Opělej, opělej. Utíkej. Tak. Tak, tohle to máme. Ještě ten jam. Pust to tam. Ne, sakra, onde. Ne, hodně, hodně. Neseš, zase ty, vypadni o tom tut. Monte. Já potřebuji nahoru, tak pojď. Monte, pojď. No jo, tak budem muset zautočit, až budu mít ten jam. A ještě kousek. Škoda, že to neodálí ještě víc. Tak. A teď musíme zachránit radio. Drožku, utíkej, proč se tak plazíš? Ne, sakra. Dobrý. Mám to radio. Čau. Ne. Kamu? Tak, já to jsem hodím, tak. Tady. No, běž to dát na tu deku. Proč to nesi zpátky? No tak, au. Ne. Tak, já to chci. Na mě zdej ho. Na mě zdej ho. Tady. To mě po mně. Dobrej, za mě zdej ho. Tady. Jo, dobrý, on ho zahodil. Pojď. Pojď za mnou. No tak, pojď. Kubo, pojď dolů. Já už jsem. No, ale teď potřebuji to tam hodit. Kousínek, kvůli tobě. Pojď dolů. A ještě. Hurá. Tež. Dýni, kde mám vzít dýni? Sakra, to nám zase šlo, ne? Běž pět. Naše rádio. Tak ho nech, potřebujeme ještě najít tu dýni. Ta dýna bude houši. No, někde to nemusí být. Ah, tady. Tady. My to neunášeme, my nejsme šráči. Já ti dám, že to neunesu. Dáhnu. Jdeš namáhat. Tak. To ty si jdeš jak panička. A já tady táhnu těžko dýni. No, tak máme to. Tak. A teď zpátky to rádio. A pak bude mít něče. Jo. A kde ty můj kef vyhodit? No tak, proč se zastavíš úplně mní zdi? Můžeš mě to říct? Pojď. On tepou patu.
Já potřebuju to rádio zase ukrást. Tady je mu něco ukáno. Jo, ale až já vezmu to rádio, tak. Teď on něčím zamyslej, ale musíš být trošku níž. Jo. No tak. Jde mě to. Jde mě to. Pojď, pojď. Pěš. No pojď, taky musíš jít. Jo, máme to. Jo. Jdeme. Sakra, jsem pohnul omylem obrazem. Chci si taky nemohl šibnout. Víte, jak jsem omylem jel, že jsem s tím pohnul. Jak kde to daleko? To je na hry ulič. Ještě jedný. A co, hlídač praští, kladí vám do palce. Jak to udělat? No, to nevím. Musíme dojít prošmenit. Já jen na těm šantu, já nemůžu šaušit. Že nikdy netuštají. Já se poští kadivem to pouč. Oh, tam je kadivko. Co ještě? Slamák. Je Musíme ho přinutit, aby si vzal slamák. Co tam děláš jako? Jsiš v pohodě? Jsiš v pohodě? Au! Co mě pochází? Hele, jo dobrý. Tak ti vezme kladívko. A je to. Dvě jsou horší než jedna. Tak jo, ať vezme to kladívko. Tak jo, chvilku. Musíme ho zkusit. Máš to ošánku na hři. Proč mi chvilku nenecháš? Je to dílej, má to čílí jak uj. Šapečku, máš to na piči. Máš to, necháme ho. Jo, musíme nechat ho majsnout do toho. Tady moje nevím. Nejko! Tak. Okej. Jsi šikovnej. Jsi šikovnej. Hele, a teď tady ten slamák musíme nějak sundat. No, ne ty vše. A uteču, tak mají kádívku. Nech ho, potřebujeme tady. Kuču píček. Nech tady to. Kamo, měli nám do šáleš. Já nic. Já jenom koukám a jenom koukám. Dačku to pošpil. Tač. Počkej, zkus dělat tady u toho, aby si to dal. Dobrý, nepotřebuji ho koukou.
Dobrý, nechal chvilku. Chvilku nekvákej. Vyčem tu čepičku, přeju. Tak hurá, pokročíme. Počínáš oheň. Co, pořád chceš? Tak, kvákni. Můžu přinutit? Jak musím na tu čepici? Nebo to má ten barát? Jo, Flope, nazdar. Zkoušíme ve dvojici tady. No co to zábava. Teď nevím, jak odnutí ten slavák si vzít. Tady to máme, tady to máme. Jo, jo. Ještě. Já už mám ven. Kámo, počkej. Jak se máš jinak, Flope? No, kámo, tobě nějak teče voda. Dívej, tam je kačka, jež? Něče jim jemu udělej. Něče jemu udělej. No, udělej! No, jemu to vypouští. No, nemá jako multiplayer, ale umí, nebo jde to na jednom PC. Ve dvojici. A je to docela zábava. Jo, zlá huza, píky, píky. Jak ten slovák? Jak tu kytku. Jo, jo, líbím, líbím. Jinak, jsem ti to tam psal myslím na streamu. Normálně několikrát, dvakrát jsem ti to tam myslím zmínil, že můžeš to hrát ve dvou na jednom PC. Au! Co mě boucháš? Jak jsem mu udělal ten slamák, sakra? Jediný, co nemůžu přinout, je hlídače, aby si vzal slamák. Jako donutit? Jo. Jak je ho donutit? A trošku níž. Teď je šmaten. Jo, jo. Jo, jde, to si musí vohnout, jo. Takže... Až se vohne někde, pojď sem, kam jdeš? Pojď sem. Musíme donutit, aby se vohnul. A my mu čmajznem tu jeho čepici. Jo. Jo, díky za nápovědu, myslel jsem si, že to bude něco s tou kytkou. Kamže, jo? Někam do hospody. On to na nás vyvod. Hej, kde seš? Dětečku! Kam zdrhnu? Dětečku! Jinak díky za nápovědu. Ojej. A, musím donést ty hrábě na nás. Oni byli ve vodě. Byli no. Já tam hello. Jeloši. Koukej co mám, koukej co mám. Připrav se mu vzít. Vzít mu tu čepici, jestli tam mohne. Nejko, nejko, potřebujem. Potřebujem ho. Nejko, kluku. Jsi otravnější než já. Ne, bože. Já, špatně. Pojď sem dolů. Kubo, dolů, dolů.
Mami, nazda. Sakra. Nemáš. Nenajdeš. Nenajdeš. Tak, gratulá splněno. Nepřemej. Díky za nápovědu. Tak. Co máme teď? Všechno? Jo. Tak zkusíme jít tady do těch dveří. Čau. Čau, děto, čuš. Čušačky. A se musíme jít tam. No tak, kdo to je? Vyšme kachny. Aha, tady ne. Tady vyši. A ne. Tady to nejde. Tady to nejde. Už je tady. Už je tady pochodujem. Tak, tady tu ne, tak jdem tudy. Čuk, někde doma. No, je to. Onička. Fotička. Jdeme, jo. Tady je. Aha, teď jsme u toho kuka. Já jednou jsem tu právě viděl. Už máš jen u koničky. A kde mu je rozvázat? Tak, jedna, druhá. Ty jsi tam ještě klapnul. Chudák, kde to nás bude bát? Hej, a nemám brýle. Mám brýle? Ajej. Osm mu je. Čau, Kuba. Jo. Kamu, počte mi až. Počkej, se to zastaví, neboj. Zlomte, smrtá, chlapce uvězněte v telefonní buce, přinuťte chlapce, aby si vzal špatné brýle. Přinuťte někoho, aby si odkoupil své vlastní věci. Dostaňte se do TV, jděte nakupovat. Kartáček na zuby, toaletní papír, leben, konzervy. Tak musíme nějak postupně. Počkej, vyjádíš. Tady jsou nějaký delší brýle. Když už je držím, jo, tamhle. Tak, pojď za mnou, dobrý. Já tady jmu. Počkej, ne, dobrý, pojď sem. Jo. Já potřebuji tam, pojď za mnou. Jo. Pojď za mnou. Tak jdi pod obchodem, ne. Nebo chyť jí smeták, když už. Chytí ten smeták. Mám tráněně. Sakra, schodila mě ty brýle. Proč jsi pořád tam? Pojď. Tak. Dobrý, zav si jiný. Teď je fajl. Jo. Ne. Ahoj, jo, díky, fofa. Čau, díj se. Sorry, že občas chvilku nekoukám na čet. Au. Já to udělal. Řekni ty. No. Tak dobrý, už ho ne, dodají. Daj ten fajl. Počkej, budeme sledovat, jak bude reagovat, když nemá baterijku. On tam půjde, všechne. Ta paní, tam to baterijku bylo. Chudák. A o tom nic. Nego, chvilku. Tak. Mám míč?
Puide si pre letadílko? Jo, půjde. A divo hledá? No je nakoukej. Tak ho tam zajdem. Jo jo, on tam všechno. To je to letadíl. Sakra, ale je po mně. Teď se to koukal vidět. Ne, si ho bude můžu koupit. To vše já. To vše já. Jsi čvašklivek. Ale když je to v plánu, bude jenom. Tak, a to. A co ty brýle, ty si to vezme. Tak. Dostane se... Víš, co teď musíme? No. Chlapce uvěznit v telefonní buce. Jemu musíme něco ukanout. Nebo ho tak strašit, až uteče do buky. No. Ale takhle asi ne. Pani, já tu jenom. Vše byl tohle tatílko. Ne. Já si myslím, že stačí ho tam zahnat. Počkej, on jde trošku dál od toho nákupáku, on tam pořád nezdrhá. Dole. Tak dole, do ty kopky. Dobrý, je to. Zavolal. Jde už chodit. No tak. Počkej. Pozor. Aha, jsem u něj. Jsem v televizi. Kukuč. Nazdar, kamery. Nazdar. Jak si všichni máte? Pojď. Dobrý. Já, nekopej do mě. Běž, běž! Ne. Dobrý. Tak, tady to jsme udělali. Jo, trvče já. Tak a teď jdem nakupovat. Kartáček na zuby, toaletní papír, řeben. Tam. Chudák. Tak. A pejána. Sakra. Pojď se pojem. Au. Že kdy má kartaček na zuby? Vidíš někdy kartaček na zuby? Au. Pani, já jenom... Dojže, kartaček na zuby. Musíte to někdy být. Jo, tu paní tam uvěšíme. Jo, to by bylo jednodušší, no. I don't know. Come on, pojď. No, a zavři to. Dělej. Ne, ona už je moc venku. Ty než to uděláš. Já ji tam znovu zkusím zahnat. A ty se připrav, jo? Jo. Yeah. A no. A? Jak se jí tam nechce dojít? Něčo, ukaní. A? Jo, běž! Ne.
Připrav se, připrav se. Ne, sakra. Ačkej. Pojď. Come on, pojď. Ne, ne. Ty jsi mě tam zavřel s ní. Já mu duša. Ty jsi mě tam zavřel. Ty brycho, ty jsi mě tady už zavřel s ní. A musíme to ještě. What? No, ona vyšla druhou stranou. Jsi mě tady nechala. No, jsi mě nechala. Jej, zráča, zráča, zráča. Teď jsme tady oba. A pojď, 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 pojď. Už nemusíme, pojď. Pojď, pojď, níž, co tam děláš pořád? Kbo. Pojď, níž. Jo, ten je jen košík. Počkej. A vdíčko teda ne. Takže to ne. Tak. Čistící přípravek. Co pak je tady to? Kdyby to bylo tohle? Jo. Jo. Tak. Kartáček. Tady to je kartáč. Jo, hřeben. Tak šup. Ahoj, Leno. Jak se vede? Tam je kde je kartáček na zby? Vidíte ho někdo nikde? Musím otáhnout pryč. Vidíte mě to kartáček. No, dalo by se říct, jo. Kartáček na zuby. Takže máme hřeben, čistící ovoce a zeleninu. Takže od každého něco musíme. Takže tady... Tohle. Tady je deštník. Deštník, ale my nepotřebujeme deštník snad. Jo, jenom. Tak, já jsem si vlezl do košíku. To nebude jo, počítá to. Dobrý. Toaletní papír, kde má toaletní papír? Tady, tady. Kde, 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 kde? Jo, tady. No tak, nech mě, nech mě. Au. Je to docela dobrá, zábavná hra. Tohle. Come on, pojď, šatky. Jo, dělej, mám to, mám to. No, vem to a dej to do košíku. Tady. Au, co ty mě kopeš? Ne, ona jak tam to vezme, tak se to zase nuluje. Jak to? Posta. Dejte do toho. Toaletní papír, dobrý. Konzervy s jídlem. Tak to tam hoď, dělej. Ty. Tak, tak. Tak, máme to tam. Není. Nevadí. Tak, konzervy s jídlem, šup. Ty, sakra. Nechte, nechte, nechte. Nechte, nechte. Tak jí tady zatím něco jiného, když já se s ní tady honím. Tak ti, kartáček na zuby nebo něco. Ty jsi kolega, dělej taky něco. Tak jí tam otravuj. Tady. Jinak, jak vám to dneska jde? Jaký je pracovní den?
Kartáček na zuby. Řekněte mě někdo, kde má kartáček na zuby. Já ho nevidím. Tady to není, tady to není. Pojď tady to. Vidíš někde kartáček na zuby? Come on, něči, jde. Au. Au. Co je tady to? Jít. To je číta. Já jí to chci přemalovat. Ne, já ti tam to netahá z toho. Nech mě. tak to smáš, Leno. Závidím, to je ještě mrtel, kde jsi do jedny. Nebo do jedny, jak tak. Jo, nevidím kartáček na zuby. Vidíte někdo kartáček na zuby? Tak, bude ticho. Tak. Tak, rukvičku. No tak, kubo, dělej taky něco. Za mě stojí. Sakra, já nemůžu podjet lavičku. Kvůli nároskám? Tvým nároskám? Nebo čím? Kubo? No? Můžeš krásně, jo, počkej. Tady máme vlastně zeleninu. Tak. Krtáček na zuby nám jen chybí. Pardon. Musí mě to najít krtáček. Co to je tady to? To asi krtáček na zuby nebude. Jak to bejt? Jo, kde je ten kartáček? Může mě to najít kartáček. Já nevidím vůbec kartáček na zuby její. Já tam ne. Ale co je tady? Aha, je tady to. Taky není kartáček. Jo, nechni. Jo, sorry, to doteď si nikdy nestěžoval, tak jsem neviděl, jak to na tom je. Tak trošku snížíme. Tak. Protože my to slyšíme nějak a na streamu zase jinak to. Tady to je. Nic jiného, tak jde. Chci to přemalovat. Já jsem to chtěl taky. Jo, lepší, díky za info. Te. No tak, kde je nějaký krtáček na zuby? Tak, že by byl tady někde? Ne, tady jsou vysílačky. Co ty tady děláš? Potřebuji kartáček na zubech najít. Vidíte ho někdo někde? Co ty zase chodíš tam? Je to táhne akorát tam. Dobo. Teď ještě tam nemáme chodit. Pojď. Pítáme. Jaký krtáček jsme tady náhodou nevydali? Tady je flaška nějaká, tadyhle. Tady ten. Tady je plechovka s jídlem. Tady je mrkev. Nebo co to bylo? Jo, to je nějaký. Pomenč. Ta paní měta. Ale krtáček na zuby nevidím.
Nechcete nikdy brýle zdarma? Já mám brýle zdarma. Já tady poletuje, sem tam. Hej, nech mě, já ti nic neudělal. Kde je kartáček na zuby? Nemá to být náhodou jiný kartáč? Jo. Tady ten? Co? Ne. Ne. Protože tady ty tady jako jsou. Jo, taky nic. Já jsem měl zase nějaká jako chyba v překladu, no ale... Zkusíme se podívat do angličtiny. Ne, sakra, restartovat, ne, možnosti. Jestli v angličtině nám to řekne víc. Touch Bruce, co to je? Protože vím, že občas tady je chyba v překladu. A kartáček na zuby fakt nevidím. A je to opravdu zubní kartáček. Ale kde ho tady mají? Kde ho najdem? Jo. Ať koukám, jak koukám, žádný kartáček nevidím. Nevzali jsme ho náhodou nějak už? Co ty tady koukáš? Není tam kartáček. Nevidím. Nic tam vzít jakoby nejde, či co? Tak prohledáme tady dole ještě, pojď. Jo, já tu. Ale má ho mít v obchodě. Tak jako je divný, že ho tam bylo. Aj. Tady taky nikdy nic není. Jediný, že bychom jí nechali uklidit obchod, ale pak to znova nakradili. Zubní kartáček. Tady taky nikde není. A v obchodě přeci taky nebyl. Tady v tom. Tak mě někdy podáte, kde ho mám najít. Sorry, mám rýmu. Zase volám o pomoc. Se zatím zabouf. Ne, kde pak má být kartáček? A kde se ti zalíbilo tam? To tam musíš přepnout, no? Jsi televizi. Tady jsi já? Uša, pojď se. Ebyl, jo, byl.
Sasaka. Nem tudtam kamera ma. Sület. Csője hanosgó. No. Ne. Te mu znova volá. Čemu? Ty se s ním tam padeš teda. Nikam nepůjdeš. Děhnící, pěkno, nejde nějak s ním. Jedu s tím. Musíme najít ten kartáček. Ten kartáček. Jinak se nepohneme dál. Tady je panenka. Panenka. Tady je kytka nějaká. Te můžu najít. Nemá ten kartáček. Ona nám to všechno vyházela zase. Až jí necháme. Jo, necháme jí to srovnat a pak to nakradem. A těm. Na toho tam bude mít. Budu jí vidět. Máky vždycky tady. Ne, díky. Opravdu nepotřebuju. Ten najdem katáček na šupy. Mě to šajmalo. Kde to je? Jo, kdybyste radši napsali, kde najít. Katáček. Katáče na šupy. Než nabízet nějaký sledování a podobně. Jo. Hej, co to je tady dole? Autíčko. Okay. No jinak je to dobrá hra, ne? Jo. Co? Jo. Že ty jsi nespal? Ne. Proč jsi nespal? Nevím. Tak jsi takový tady zničený. No paní. A tady máte zpět. Jo má. Tady máte zpět. No? Tyto ono mnou všechno sypá. Jo, všechno no. Ale potřebuji najít ten kartáček, kde má. Je to má hřeben spadilej. Tak. Plechovku. Co ne, nekvělkej. Čím díl to bude trvat, tím hůř. Jo no. Klasika ty boti nebo ty lidi, co toho rozhazujou. Nekvákej, jak to srovná krucina. Potřebujeme postoupit dál. Jinak budem tady celou dobu. Já tady jsem asi slepej, nevidím kartáček na zubu. Sucení, ne? Co? Kde to může být? Do košíku dejte kartáček na zuby, toaletní pověřeř nebo konzervy. No všechno jsme skoro měli, jenom ten kartáček na zuby. Nevím, kde najít. Škoda, že Fluff neměl víc času, by nám napověděl tento hrál. On dělal? Jo. Nechodí tam. Já jenom udělám kočku, no. Ale ty zase spozdíš. Já chci, aby to uklidila. Kde tady to nebude? Nebude tady? Třeba jo.
Jo, je tam krtaček na zuby. Hele, on fakt tady je. Vidíš to? Dobře ty. Teď si... No, máme krtaček na zuby, juhu. Pojď. Teď to musíme nakrát zpátky do košíku. Hostu popelníci. Hostí. Hostí. Tak. To nauč ty ovládání. Tak. Ještě. No, to. No tak. Do košíku, jo? Tak. Musím to jídlo nějaký? Ne, sakra, už ti tam běží. Paka, utíkej. Hřeben. Tak. No, ale mákni. Konzervu. Čup. Ovoce, zelenina. Čup. A tak. A trošku doprava, krucina. Taký ukradní jídlo. Když jde po mně. Tak teď jde po dvě, tak já ho ukradnu. No tak. Jdem. Ne. Tak. Ne. Tak. Ne. Ona mě to vyzebala. Co děláš? Proč to přepínáš? Čistící. A konzervy. Konzervu máme tady. A trošku dolova. A to tam můžu házet. Tak, čistící přípravek. Jen tady do. Šup. Tak. Jo, máme to. Konečně. Čiš. Já taky ne. Jako fakt jsem nečekal, že najdem ten kartáček v koši. To... Jo, ten, tady. Ku podivu Kubu to, Kubíka to napadilo. Tady tak. Na. Někde jít dál, ale jo, kam dál? Tady pojď. Tady u toho. Máme ještě něco tady, co jsme neudělali? No. Tak, máme další. Pojď tady. Že by skrz ty dveře nahoru? No. Tak jdem. Jdem škodní dál. Je to nápad to tomu koše. No jako, taky jsem chvilku přemýšlel, ale jako píšu obchod. Tak mě nenapadilo, že jako budeme hledat popelnici. Tam můžete si tam hodit, kartáč. Jako... shit, tady. Pravo, vlevo. Tady mě to bude dílka. Hodička. Jupil. Je to smrt? Jo, to je smrt! Tam budem všechno krát. Tak, přinuťte někoho rozbít luxusní vázu. Pomozte ženě obléknout bistu. Já to je na lid, já to čvot. A? Pak můžeš, prosím, je to na lid. Tak, hned jsme zpět.
Tak, jsme zpět, nebo aspoň já. Za chvilku budu muset taky na záchod. No, to bude zajímavý. Nevím teď, jak tu bys tu. Oblékněte se do mašle. Aspoň když všechno ostatní máme hotový. Tak. Jsi hrozný pijan na tvojí velikost. Můžem. Tak, přinutě někoho rozbít luxusní vázu. Jo, pomozte ženě obléknout bistu. Přinutě může, aby vyplivl svůj čaj. Oblékněte se do mašle. Přinutě může, aby šel bosí. Berte prádelo pod prsenky, pár ponožek, bačkory, kusů mídlo. Pošetu, pošetí. Pošetu. Drečko, pro ženu. Musíš jí ukrajit, ne? Jinak jí tam bude chtít dát zpátky. No, ti to říkám. Tě vykopneme tam tu. Musíme tu původní schovat někde. No tak, ne, to je moje. Jo, dobrý. Teď já ji někde schovám. Chce, pojď. Tak. Ahoj, Blue. Ahoj, Martásku. Tak co? Dáš mě jí? Nebo nedáš mě jí? Musíš jí odehnat. Tak, já musím pořádně se tady postavit. Tak. Dobrý, nechví. Půjde něco namalovat. To je, bude fakt vajíčko. Já chci mašličku. Udělej krač. Ne. Potřebuji, aby mě dala tu mašličku. Jak se lidi, jak se máte? Celá dobrá hra jako za ty peníze. Hej, ona do mě řekla. Tak takhle? Kdybych měl tady takhle stát? Nech toho. Tak co, už mě dáš tu mašličku? Tak to co máš, co pak máš dobrýho? Chce, na mě kouká takovou dobu. Je mě tu mašličku. Ne, jo, ty lákáváš. Tak zkus ty se tam postavit. Kubi, jdeš tam. Jdeš tam se postavit. Tak to jo. Tak jsem zjev, jak ti půjde. Doufám, že ti půjde. A budeš hrát s zelenou nebo s dalšími?
Tak. Jak budeš moc, tak si dej něco k snídku, si u kuchni, nebo si obytej. Nebo já to koníček. Co? Já to koníček. No, ale já zkusím počkat, ať ti dá tu mašličku. Ok, ok. No, doufám, že ti to půjde. Je forest, no. No, každá sestava by mohla zvládnout. Kde? Jde malovat. Ahoj, proč? Je krát naštvejš a vyžene tě. Co tamhle ten tam? No, jako obalovaný květák já zrovna moc nemusím, ale... Já jo. Někomu chutná třeba tady. Tak se přestaní hejbat, nebo ti tu mašličku nedá. No je fakt lošná. Protože jí odlákáváš jinam. Co je? Netrhej to. Co mě tady trháš? Nech to bejt. No, jak koukáš. Tak to, kamaráde. Už? Ne, pořád chci malovat. Vášu musím až... ...už omejt. Nebojíš nějak hodit. No co? Ona to tam domaluje a ty se začne dívat. Sorry. Tak zkusíme jí rozbít vázu, ať už nemluvím. A kde asi to vyprat? Že by tady? Tak. Počkej. Přijde rozbít. Jak udělat, aby ji rozbili? Co ty tam s ní děláš? No, ona dá zpátky tam toho. Já zkusím k tomu sousedovi zdrhnout s tou vázou. Také. Pošvášej tu. Pojď ti nahoru. Ne, kamu, ne. Pojď nahoru. Ty mě brzdíš. Jsem nemohl nahoru. Pojď. Já zkusím dohodit tady k tomu. Schválně to udělal. Tak jasný, že se rozbije váza. No co teď bude malovat? Nic. Počkej, jestli to všimne. Oni. Tak. Já mám to pryč. Husa, blba. Tak. Ona bude myšet a to seš ty. Aha. Tak. Jdu to vyprat. Ty zatím tam stůj.
Tak. Ne, nezavírej to. Nezavírej to. Tak, nechci to zavřít. Tam máš východ. Já vím, ale chci tady tu zkratku, protože tady to hážu do ty vody. Co pak? Na tebe tak koukala? Musíš ty. Jako, nenapadilo mě, že hodí vázou. To opravdu mě nenapadilo. Mě to tak ne. Ale jako zkusil jsem to udělat, ten soused. Tak to hodil. A jenom čup. Dohodo. Haj. Tak co, dá ti tu mašličku nebo nedá ne. Ti tu mašličku? Ne, ne, ne. Už vášej to, jak pojšaj dá. No, jde. Tak. Ne, sakra, sakra. Jak ty koukáš? Koukám na mašiličku a čekám. Teď si nevyřídí tu vázu s ním. Ne, sakra. Ne. Nech to. Nech to. Jak tebe čípnu. Nech to. Ty musíš ty. Jak tady to odhalit? Abych s tím mohl posunout. Aspoň to tak vypadá, že se posune. Ne, nech to být. Ale má nějaký baťkory? Nemá. Musím mu odlákat jeho pozornost. Ať mě to tam nepůjde vyházet. Ale ona ne a ne ti dá tomu mašli to. Ne, ona je tu. Ona je fakt topa. Musíme být dva. Mhm, asi jo. Ten špitek, víš kam vyhodím? Jo, do ty vody. Ne, sakra. Je to nejde. Tuma. Ne. Jo, ona jak se u toho pohybuje, tak ti to přestane jít. Tak, jak to tady. Tak ty tam zahoď, ne, ty ne, nekvákej. Jo. Já bych, že tím zavoláš toho dotyčného. No, tak, je to dobře. Tak, a co ještě musíme? Bačkory, kus mídla. Nesou bačkory a kus mídla. A zároveň. Au. Tak, jdu. Vajú, ale vyjú. Ja som očkrý, ako smínila. Jo, tady.
tady mídlo. Tak. A kde jsou bačkory? Bačkory, bačkory, bačkory. Vidíš někde bačkory? Ne. Musíme najít bačkory, kde jsou. No tak, Kubo, pojď. Ty málo běháš. Musíš víc běhat. Ne, on mě zahodil. Ne, to jde, hned zaházat. No tak, pojď trošku vejš. Šup, tak. Tady to pak mě otevři, no. Ne, ty jsi tam měl, zůstan. Zůstan tam. Já tam pak potřebuju. No, pojď. Jo, dobrý. Dobrý. Tak, dobrý. Tak. Co tam máme? Hej, kde je to mídlo? Tady bylo mídlo. Jau. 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 Ten kus mejdilo potřebuji. Kde je mejdilo? Tady není mejdilo. Kam ho hodil ten dotyčnej? Hod nahoru. Kde je tahle? Nahoru. Kuba, pohoď. Pohoď. Kde je to mejdilo? On to se mi všechno háže. Tady to není. A kde zůstalo to mejdilo? Nevidím mejdilo. Kde je to mejdilo? Kde je to mejdilo? Nevíte nikdo, kam zmizelo to mejdilo? Já už jsem fakt šmatrý. Z čeho? Kdy ty tady děláš? Já tady se snažím dělat hlavně ty úkoly. Jenom tady upoutáváš je. Nevím, kde je to mejdilo. Kdy tady musel být? Tak jako už není to mejdilo, nebo co? Tím pádem bych mi to nemohl udělat. Tak počkáme, no. Zatím budeme dělat... Hele, tady je. Co děláš tady? Tak potřebujeme tu mašličku, aby nám dala z ty kačenky nebo musí. Kamo, nějaký oláky. Ne, ty ji odlákáváš. Já schovávám tady tu. Tam pojď, pojď. No tak. Pojď. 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 Ještě. Ne. Ne. Ven mi. Ven mi. Dívej, já umím ját. Dívej, já umím ját. Dívej.
Tak mám být takhle. Nevče, díky za like. Ne, ona to tam našla. No, to je úplně bečet. Paf. My jsme musel oběhnout a dát to k sousedovi. Tak jí to vem. Víš, já potřebuji, aby si upoutal pozornost. Nebo si tam vlez, ale když si tam vlezeš, tak ona tam dá tady tu originál, jo? Což je jasný. Vezmu tu maškličku a ty jí vem tamhle ten originál, jo? Jo. Protože ona půjde za mnou. A běž jí schovat ten originál. No, vem jí to Bčkem, jí to vem. No. Ale ono už jde. Proč to táhneš k ní? Proč? Na druhou stranu to máš táhnout. Na druhou. Nečuješ? Proč to táhneš k ní? Nevím. To je přece nelogický, ne? Když chcem něco jí ukrást, ukrejt, tak jí to nedoneseš. Tak máš druhý pokus a dáhni to někam dolů. A ty to dáhneš nahoru. Vážně? A teď už jsi tam měl líst. Lez tam na to místo. Kam jdeš? Proč jdeš k tomu? Proč? Běž na to místo, ty původní husy. Jak ti to mám jinak říct už? Lez tam. Kam jdeš? Tady je to místo, ne? Tady. Sakra, ona mě vyhrala. Ale ty tam zkus líst, nenápadně. Tak. A zkus si jako kleknout. Proč?
Proč jsi to udělal? Tak, a teď tam zůstaň. Nehybně. Nekvákej, nehybej se, jasný? Vydrž, třeba ti dá tu mašličku už konečně. No vidíš to, konečně. Hurá, to bylo bojováního. Je tady tu vistu nějak udělat. Na mašičku. Díva. Čím jí mám ozdobit? Počkej. Pomůžte jiný obléknout bistu. Jo, čepičí jim udělal. Jenže jakou čepicí? Jen ukradnout. Jo, to je fakt. Ukradnou tu čepici od souseda. Tak jdem na to. To nebude jen tak. Já mám fajfku. A ty mu ukradni tu čepici. Ne, pojď! Kubo, trošku běžej. Běž. Běhej. Máš tam tlačítko na běhání, tak běhej. Nauč se běhat trošku, protože jinak tě dožene. Vem to. Bečkem to ven. Ty klikáš úplně na všechno. A poběž dolů. Je, hodí mě teď. Kde máš tu čepici? On ji někam hodil. Teď si ji nechal tady nahoře za rohem. Tady ji máš. Tak jak on jí hodil? Ty jsi jí hodil. A vem tu fajfku jeho. Vem tu fajfku a pojď za mnou. No a pojď. Musíme jít. Vem tu fajfku a pojď. No, šup. Co ti tak dlouho trvá? Bečku. Bečku zmáčkni a pojď. Ale nemačkej to třikrát, jinak to zase zahodíš. A pojď. A jde tam kde odníst. Třeba to bude stačit, což pochybuju. No, to je jasný, že ne. Ještě to chce tu fajfku. Ty než takhle jíč mají zneš a utečeš, tak si proto normálně doběhnu sám. A podělu. Ať může proběhnout. Tak, co udělá? Dají? Jo. Dají. Tak, fajn. A co by ještě se tam hodilo na to? No, takže je poty. A nemá nohy. Pojď prosím tě nahoru. Pojď nahoru. Nahoru! Já nemůžu, chápeš to, když ty jsi dole. Potřebuju to tady hodit přes plot. No, jenže jsem umělem jdem spat taky. Tak, tady to nechám za plotem, tak. Teď zase dolů pojď.
Ani pod byt nepůjdu, když nic neděláš. I don't know. Hihi, nemůžeš k sousedovi, co? Hele, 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 co mám? Musím horem. A bačkory ještě. Jsou někde ještě bačkory? Nedělej to. Oba ten pan. Bačkory má? Ano. Tak mu jedem ukrást. Jenže jak? Počkej. Jo, jdu tady. Dej to sem. Tak. Tak bojuj tady a já musím donést ten zbytek. Bojuj s ním, ber mu to. Tak co je? Ne, to mejdu. To mě ať nezahodí, to mejdu. On tobě to mejdu pošel. Ještě tam je jedna podružka tam nahoře. Můžeš pro ní skočit? Jo. Tam za tím plotem. Musí se skrčit a vzít tu ponožku. Jakou? Za tím plotem nahoře je ponožka. Taký dones. Není vidět, ale je tam. A já musím tady to hlídat. No, a donesí. Šup. No, ty neumíš běhat. Neumí se běhat, krucina. No mě ti nehodí za ten plot. Tak. To trvalo. Nauč se běhat, prosím tě, za tu husu. Teď, tady běhej. Šup. Protože bez toho fakt to nejde. Vidíš, jak umíš běhat. Tak proč se doteď plazíš? Nedávej jiný úkol. Pomůžte ženě obléknout mistu, přijdete muže, aby vyplivili svůj čaj. Přijdete muže, aby šel bosý. Tak, ještě potřebujeme vzít tu druhou bačku. Necháme, jo. Ne, on si jde pro tu druhou. Jak neví. No, pojď za mnou, no. Pojď. On tam dosáhl.
Jak jsi mu ji předtím vzal, tu jednu? Normálně. Pečky. Já se na ohnu. On jde. Tak my ji musíme ukrýt, tu bačkru. Tak my ji vem a ukrý. No tak teď ji akorát majzne. Oni čau, jo. On je rychlej. Tam není voda. Je tam voda. Tam pešky. Tak, teď nemáme chvilku jednu bačkru. No. Tak, tady tu mu ukryju tady dole, aby mu ji nevrátila. Tak. Tak, a teď mu musíme vzít tu druhou. Jo. Tak. Já jdu se ukrejt. Dívej, on to šme. Kamu. 3, 2, 1. To bych mu vyjávat. Ne, dobrý. Ukrej se a znova. Až se uklidí. Tak, zkus to. Jsi na to profík. Aj. Tak to je kvákný, ne? On pak se ti lekne. Ty si pleteš ty tlačítka, že jo? Kvákný a pak můj seber. Ale ne, když už o tobě ví. Tak počkej, to zkusím já. Co na mě čičíš? Co je? Já nic. On nezvedne tu novu. Neboj já. Počkej. Víš co? Zabere. Ne. Já jdu bouchnout do toho zvonu. Jo? No. To on. A tak, musíš to hned zvedat. Jo, a jak se lehne, tak mu jíč mají z ní, jo? Připraven? Jo. To nejde. Škoda. Ona to natáhne. Ty mu čapneš něho, ty noviny. Tak jak to udělat? My nemáme. Tak nějak, aby zakop? Co mu dát do toho čaje? No. Aby to vyplivilo. Moje pejvičky na kukáčku. Iva Jana na kukáčku. Jen.
Jako, nechtěl bych mít takovýhle husy na baráku nebo někde. Potřebuji mu mají znovu ten hrnek a vrátit. Si myslím teda no, ale asi nefunguje takhle. Jsem mu tam chtěl napustit vodu a ono to nejde. Odelu. Potřebuji tady projít, šup. Tak, a co uděláš? Mám brýlama. Dobrý, nekvákej. Zajímá mě, co udělá. Oj, čau. Že to ukončíme. No, nevím, asi ne. Že to ukončíme. Musíš zase myslet, tak děsně ti to přestává bavit, jo? Musíš něco dělat. Jako, vidím tam víc diváků, ale... Ne, každý baví něco takového. Ale mě tady jsou nervy se samotným synovcem. Protože on čím víc musí přemýšlet, tím méně ho to přestává bavit. A to chce být jednou policajtem. Dobrý, ne. Chci vidět, co udělá s těma brailem. Abychom splnili už další úkol. Raško klídek. Napíšete jako na tebe. No, ty to rychle vypíš, no. My jsi mě vypil petku za chvilku. Dobrý, nech to. Teď ti nech. Skvěle něco udělá. Konečně, další věc. Tak teď poradte, jak udělat, aby vyplivil svůj čaj. To měj tam hodně čuku. Jenže ten... Nebo šponkem! No, nevím. A byl věd? Nebyl. Když se napije? On tato letá chudák. Ale co hledá teď, by mě zajímalo. Potu. Tak zkusím počkat, jestli bude pít. Já tu naše. Dobře, Marťásku. Já tu naše. No co? Tak. A když si dá, já trošku čaje. Ten normálně pije. A lítá na záchod častěji než já. Kdyby to řekl. Vzhledem k věku se mi to zdá teda až nenormální. Kouká pořád. Jestli tam jsme nebo nejsme. Jo, jinak celkem v pohodě. Co ty? No, tak nic, nebo? Teď zahodil ten čálek někam. Tak to asi nebylo nejlepší. Kam ho zahodil? Co udělal? Vypeško? Umyl jsi s ruce? Jo. Jsem zkusil, když bude pít, tím zvonem zazvonit. A on zahodil hrnek. Někam, a já nevím kam. Jo, pod sebe.
Onde é que está ele? Onde é que se cozinha? Pode ficar atrás do seu poder. Que pariado, como que é? Lápice! Manque bodite! Mandioca fítica! Tem gente que não é mesmo também. Quack, não? Animal. Vamos ver. Ah, tu sou diamante, beleza. Nebo jestli mu tam něco nalejt, nasypat. Auto mě štěká. Já nevím, to není špatný. Ne, proč si tam? Není tam někde něco podivného rynku? Že jak to zahodí? There we go. Boom. Co mě štekáš? Máš to. Máš říct, jak se máš? Kubo. Jo. Jak se máš? Dobře. Já nevím, jak udělat tebe vyplit. No. A jo, tady nemáš. No tak dobře, no. A ježo, čau čau. Čau. Nebudete pít. No, teď to opravdu hledat nebudu. Ale pak se podívám. I když teďkom v téhle době zatím nemá cenu kupovat kompy. Všechno je předražený. Ale snad do září se to zlepší, doufám. Pokud nevstoupne extrémně Bitcoin, tak bych řekl, že to je v pohodě. Víte? A, dobře ty. Už to vyplit. Pěkně. Pěkně. Tak přijdu ten muž, aby šel bosí. A jak to udělat? Jak to udělat? Hele, co já? Co pak udělat? Ať tam už volik. Něco udělejte s tím zvonkem. Jasně, vám to tady bouchá. To já jsem dobrý šel. Aha. Hem. Tak, přinutě někoho prostříhat oceňované růže. Co pak se stane? On tam fakt to jde stříhat. A jejda. Šmík. Mík. Mík. Šmík. Další věc je hotová. Jo. Jo jo. Ježo, asi občas tam zajdu. Ale asi mimo streamově. Takže co teď máme dál? Přijdete může, aby šel bosí. Jak to udělat? Nějaký plán?
Máte nějaký návrh, jak ho odzbrojit od pantoflí? No, my tam dám. Tak jednu věc, jednu baťku takhle, ale další nevím. Pojď sem, blíž. Jo, já tu. Ať tu tam můžu ukrejt. Pojď. Potřebuji zahodit. Tak, hurá. Ještě jednu. Jo, tady je majdilo, dobrý. No a teď ještě jednu tu bačkoru mu ukrást. Ajaj, táta, ty nesmíj uši. Tak, teď jak mu ukrást druhou bačkoru? Nebo tu pantofli. Tak minule jsi se mnou hrál, tak jak jsi mě neslyšel, nechápu. Čau Gardiene, jak se vede? Už. Tak už máte prázdniny, ne? Tak to je luxus. A, tak fajn. Ještě něco hraješ, anebo lítáš spíš venku? Teď se debaty o tom, že ustřihla tu růži. No, to je film. Film udělaný takovej. Tady se rozdělili docela týmy na ETS. Aspoň některý. On to šápu. A, tak to jo. Tak doufám, že to půjde dobře teďkom přes prázdniny. Teď to nech. Co děláš? Dobrý, zůstaň tady. Dobrý. Ne, že občas lidi jezdějí. Tak šmik. Jestli ještě hraješ ETS, tak můžeš zkusit s nima. A šmik. Ona mu to ustřihne z doma. Šmik. No, a teď tady toho. Ne. Tak bys mohl s nima asi někdy zajezdit. No a jaký to je? Jo, jak mu to zout, tu jednu bačkoru? Až to. Jak mu to zout? Nevíte? Přijdete muže, aby šel bosí. To je na chvilku mu zout bačkoru. Nebo tu pantofli. A co na to říkáš, Gardiene? Dobrý nebo... A ještě mají na čem pracovat. Nejsou lidi, jo, takhle. Počkej, já malinko to stíš. Nan. On prostě nezvedne tu jednu nohu, abychom to ukradili. Jo, já tak ještě tím tak nemohl tu nohu. Jo, čau. No, tak to věřím, no, tak zatím ten neoficiální jede líp. Že na mě koukáš. Myslíš, že ne? Jak tu potu šuntat? Máte někdy... Mě to nápad? Já to nehrou, takže já nemůžu mluvit. No k čemu je tady ta baseballka, nebo co to je? Tady ta palka. Kámo? Nejte na šeš. Nevím, k čemu to má být tady toho, když stejně ji nepoužívá.
kámo, já nevím s tou botou. Taky nevím, jak tu botu udělat. To nešundáš a budeš chodit. To ne, no. A budeš chodit? To by musel nějakým způsobem zakopnout. Někam je tam míček. Nebo na malinký kamínek. Zkusím namočit ty noviny. Uvidíme, jestli lisi třeba nezuje boty. Jo, takhle no. Tak klasika, jsem naučený z GTAčka, že jo, lítat, tak jako, čemu se divíme. Jestli mi nerezmočej ty noviny. Jo, tak půlka her, co lidi hanějí, tak třeba to je jen tím, že neumějí to hrát. Takže jsem taky takový lidi. Dívej, šmik, šmik, šmik a šmik. On si nezvím prostě tu bačkoru. Proč? Tyjo, jak to udělat? Aby si zůl bačkoru. Nebo nadzved. Jo, má mě to nápad? No. Máte nějaký nápad, jak to udělali, když ani u dohody si ji nesmědává? To já jsem jeli. A měl bačkou, já tyšky všude šumdávám. Taky se divím, že nesmědává bačkoru, když jde dohody. Mě to šumdává a nemá tu bačku mokou, že jo? Jo, jaký, tak řekni. Takže nějaký neslušný návrh. Co je mu udělat? Nevím, skočit na něj a dobodil. Ale to tady bohužel nejde. To dejte. My jo, to takhle. Zkouším. No tak. Tak to je ještě větší brutálka. Typa na kukáčku. Iva, Iva a. By poradil, ten to hrál. Iva, Iva a. Já tebe pokoušu. Iva, Iva a. Já umím tahle jítat. A já tahle nevím. No tak. Pojď, pojď, dej. Pojď, pojď, pojď. Tady, tady, tady. Ukradni mu to. Iva, Iva. Ukradni. Chci to zkusit hodit do vody, jak proto poleze. Jako vážně, musíme být oba dva na jedné straně. Mokluko jsem slyšel, že to je plastová hračička, že to je pro děcka. Opravdoví chlapy musí mít pořádnější boukačku. To je ten střelec. Má někdo nápad, jak je mu tu botu šepat? Má někdo nápad? My ne. My nemáme nápad. Běž, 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 běž. Ona plave. To je podvod. Já u nás se ponoši až. Jo. Hop. Tak. Kamo, on ty? Jo, tak to by bylo brutální teda. Tak si sundej ty boty, sakra. O? No, tohle dělá, no.
Tak to mi řekni, jak jako máme udělat, aby jsi směl. Já nemám. Kámo, to je fakt. Od báby máme něco, čím bychom donutili si sundat boty? Něčem polejt? Máme tady něco. A nebo mejdlo. Víte. Že by jako uklous, ale jinak nevím. Jau. Jau. Tam blbneš. Přemýšlím tím, co jinak udělat. Teď se tudy dělá. Přemýšlím, jestli to něco jiného by tady bylo. Jede mlecha! Co tam je? Počkej, a když mu mají znám ty noviny a hodíme je pryč, tak co se stane? Češeš to. Tak nebude si moc číst. Bude je hledat. Pojď blíž sem. Ať je ukryt. Díme, Tome, to jete. Jo, jo. Šup, tak. Tak a zpátky. Schválení, co bude dělat. A půjdete? Hele, on zvedá nohu. Zvedá nohu. To kvikáš. Naopak, takhle. Naopak. Máme to. Tak, a můžeme jít dál. A čuš. Pojď, tady spodem. Hurá, máme další. A co pak? Tak vypneme mikráč.
No. No. Já to naču. Tak nějom tady prohlídnem kolem a jdem. Jinak Guardianu v pohodě, ten problém si děláte sami. Sami lidi. Si vymýšlíte problémy mezi lidma. Vždycky byli a teď se tam sestavují různý týmy na různé hry. Třeba Narast, ETSK. A tak dále. A teď chcem zkusit Space Hulka. Jak duje. Tady nic, tak zkusím udělat. To leba. Tak pohled trošku, proč neběžíš? Jdeme dál. Ahoj. Musíme prohlídnout další oblast a když tak to zabalíme. Ale... je tam branka. On tady s tím prodejcem, jak tady byl. S tou babkou. A s tím klukem. To bude ono. No, tady už jsme byli. Tady to je co? Jo, to je ta první. Tak to nic, jdem dál. Tam, jo, tam. Tady šapoč. Tam, no, tady. Pojď, tudy. Tady nic. Tady to je kam. Hele, od děcka. Tak, jdem nahoru. Dolů to nejde, jak to vypadá. Dovaď. Pojď. Kámo, nemůžu se nahnout. Ne. No, co? Nemůžu. Projdej se nem, ne? Tak jdem. Guardiane, jsi tady ještě? Klišou si doufám v odezvu. Tak. Sorry, rychlá návštěva rodina. Proto jsme museli vypnout na chvilku mikrák. Nehodíme to. Nevím. No tak, co je zas? Zase se někdo vrací. Zase táta ne. Tak my to zabalíme. Tak díky, že jste tady byli a tohle je účel na dlouho. Čau, čau.